vypadá napružená, nevyháníme soupeře. Zase říká, proč, proč? Vysoké, Bartolo, do druhý, Suka, do druhý. Vypadá Pětku, do druhý, Suka. Na noha. Máme volný pad. Dáte se nám, nebudu vidět, jo? Počkám, tát a valíme. Super. Pojďte tam ver, ver, hezky to bylo. To je ono, to byla ta rychlost, jo? Jde, ne, ne. Co? Tady, pokrčí kolín a pokrava pukice. Jo, čekám na míč. Pěkně, pěkně, fintička, to bylo hezky, jak se hraní stále, si vyběrem. Výborně, to je ono. Pátka, žádná perda. Já se ho vyhání, dívej se, vyhání. Říkali jsme přímo čas, pojede balón, nebudeme vyhánit soupeře nikam tam, tam dělat tam. Dej mi, já to zkrátím, jo? To je ono, to je ono, to je ono. Hezky, hezky, dobře, Vojti, nevadí, ale půjde tam ta levá rožička. Jako furt tam ta levá rožička znamená co? Jako co si z toho ten hráč má vzít, jako jo? Měl bych si zakončit levou, nebo líp si to připravit na levou, nebo na pravou musím zakončit, jo? Nevíš z toho nic. Taková nejasná instrukce. Pojď, zkusíme to znovu za chvilku.